V Rychvaldě probíhal zápis do mateřských škol. Městské mateřské školy na Mírové, Václavu a Podlesí. Tam všude proběhl zápis dětí na nový školní rok. Tak dneska na Podlesí v mateřské škole probíhá zápis a současně s ním den otevřených dveří. Rodiče mají možnost si prohlédnout vybavení mateřské školy, jak se tady děti mají, s čím si hrají, a do současné chvíle, asi hodinu po zápisu, už jich přišlo 10. Pro rodiče a děti to je velká změna. Z rodinného prostředí se dostanou do kolektivu, kde je čeká mnoho nových kamarádů a zážitků. Těšíme se, jsme zvědaví, jak se mu tady bude líbit, až si ho vůbec přijmou. No. No tak jo, těšíme se, ale tak snad nám ho vezmou. Jsme slyšeli, že tady hodně dětí, takže uvidíme. No. Děti a rodiče navíc měli v rámci dne otevřených dveří možnost seznámit se s prostory školy a místními učitelkami. Zápisu pro školní rok 2014 až 2015 přišlo se svými zákonnými zástupci do všech mateřských škol v Rychvaldě celkem 88 dětí. Z Rychvaldu Lenka Zápotocká.